První výstava roku 2015 návštěvníky galerie Lara zavedla do světa sportu. Přes 60 snímků se zde totiž rozhodl představit sportovní fotoreportér Frýdecko-Místeckého a Třineckého deníku Zdeněk Šrubař. Myslím, že budete velice překvapeni, co všechno se dá při sportu zachytit, i když možná některé jeho fotografie znáte. Když jsem to tak procházela, to množství těch záběrů, co tady je, tak mě napadlo, že se vás zeptám a zadávám takový úkol, abyste zjistili, jestli ta fotografie, co je na tom letáčku nebo na tom plakátu k výstavě, jestli i tady na té výstavě ji najdete. Je to takové zadání pro vás, až se pak půjdete dívat, abyste si nechali čas na prohlédnutí každého toho záběru, protože podle mě to opravdu stojí za to. Ráda bych vám představila muže, který ho za chvíli představí, jeho kamaráda, pana inženýra Aleše Molatu. Večer. A ten krásný saxofon, klarinet a celou v krabičce celý další orchestr dneska přivezl z Brna pan Antonín Parovan, kterého tady velice srdečně vítám a děkuji za hru, ještě ho určitě uslyšíme. Každopádně, po vystudování pedagogické fakulty nastoupil jako učitel na Osoblařsku. Tam, pokud je mi známo, tak působil 18 let až do roku 1971, kdy se poprvé setkaly naše kroky a náš jakoby věm. To jsem chodil, řekl bych, asi do nějaké té čtvrté třídy. Slova se nakonec ujal i sám oslavenec, čerstvý osmdesátník, a přidal pro pobavení několik veselých příhod z natáčení, které zažil při svém fotografování. Tak takhle já jsem začal fotit Ivetu Bartošovou, ale nikdy jsem ji prostě nevyfotil. A to bylo tady pro tento ústav deska Brstenka nemocnice Čelná. Na sportovní zážitky mám dva takové. Jeden je s dobrým koncem, druhý je se špatným. Který chcete nejdříve slyšet, aby vás taky zainteresovat. Pepiku, špatný, dobře. Bylo to v roce asi 87, koncem 80. let. Byl jsem na Baníku, hrála tam Dukla. Seděli jsme fotografovat, jak kladem byli ty. Za doprovodu tónů jazzových a popových standardů v podání Antonína Paravana z brněnské kavárny Špilas pak všichni přítomní mohli dosyta nasávat atmosféru fotografií ze sportovních utkání i ze zákulisí sportu, tak jak je zachytil objektiv.